lidi, všimli jste si, že mám nový pozdrav? Ano, ano, je to tak, je to od tohoto videa, které natáčím hned potom těch dvou. Napadlo mě, že když na konci videa říkám ahoj, můžu ho říkat i na začátku. Vrhneme se na další díl z naší společné série Můj názor na YouTubery. Máme tu pátý díl a s pátým dílem přichází Jirka Král. Tak jo, podíváme se na jeho videa a po případě ho zkritizujeme. Ale to není potřeba, myslím, protože na ty YouTubery, co já koukám, já většinou nekritizuju, protože se mně jejich tvorba líbí. Tak se podíváme na videa. Byl to Obama nebo mladý Trump? Spy Party. Počkej, to je to, co natáčel s Googlem. Spy Party. Jo? Sakra, to ještě neviděl. Jak to? To je divný. Tak, Trouble in Mineville jsem viděl, to mě baví. Počkejte, teď mi tady možná vyjede stránka, odkam ta Azie. Já vám to asi nic přijat nebudu, protože ji hned vypnu. Tak. Jde teda Rishing mě nějak nebaví, nebo Rishing. Nevím, jak se to čte, asi Rishing. Stream, ten jsem neviděl, já většinou koukám na stream jenom živě, ten jsem nějak neviděl, tady ten jsem nějak nestíhal. Paint the Town Red, to nevím co je, podle názvu, já to hodnotím hlavně podle názvu. Čupaholik Nikola a Katka v svůj Zetku, jo, to jsem viděl, tady to. To je to tak z části. A ty kon, učím se na snowboardu, to jsem viděl. Jdu to oholit, to je jo dobrý, já jsem říkal, snad se neoholí, ne, protože takhle, já si youtubera, dospělýho bez vousu nedokážu představit, takhle vám to řeknu. A když Jirka natočil, jdu to oholit, tak jsem si myslel, že se oholí, ne. A já jsem řekl, no tak to se na to podívejme, dospělý youtuber bez vousu, to bude snad první, který ho to znám, nebo nevím jestli první úplně. No a pak jsem zjistil, že je to video, kde je kadeřníkem. Tak co jsem pak tady viděl za videa? Testování foťáku Instax Z-ku jsem taky viděl, jak to je, to tady není. To je nějaký strašně divný. To jsem to viděl, jo, tady to Build Battle jsem viděl. Tady to bylo taky dobrý, na den prodavačem v Alze. Je tu znovu s nich jsem viděl, Jirka Best of, to je sice kousek, ale já jsem to viděl na telefonu, já jsem si to stáhl do telefonu. Mope IO jsem viděl, tady to taky, no to vidíte, co jsem viděl. A tady to. Ultimate Chicken Horse, škoda, že to Jirka už nenatáčí, protože to mě strašně bavilo. Jo, takže Marve, teda omlouvám se Jirko, já jsem tady koukal, že je tady Marve, jak se řekl se Marve omlouvám. Takže Jirko, jestli se díváš na to video, což vím, že nekoukáš, tak prosím, natáčí ještě tuto sérii. A po případě tady jsem si takovou všiml, jestli byste mohl projet Marvex na velký X. Tak. To bylo všechno. Tady to bylo taky dobrý, Barcelona, Real Madrid, to jsem se jako smál, to už nešlo. Tady to mě taky hodně baví, Secret Hitler, nebo jak to je, Secret Hitler. No tady vidíte, co jsem prostě viděl, seznamy videí se podíváme. Jirka hraje FIFA 17 cesta, to jsem viděl skoro všechny videa, ne všechny, skoro všechny. Ultimate Chicken Horse jsem viděl všechny, to vám už doporučit tu sérii. Jirka Gamer Minecraft minihry, tak to vždycky, když Jirka vydá s Gamerem minihry, tak to se podívám, takže to jsem viděl hodně, vlogy taky myslím, že všechny. Výlet do východní LA, nevím, to jsem podle mě viděl jenom nějaký díly. Z Miami si myslím, že jsem viděl všechno, u USA všechno. Papers, Please mě moc hra nebaví, ale od Jirky jsem asi tři díly viděl. Tady to jsem neviděl. Ark taky ne. Story mod taky ne. Until Dawn taky ne. YouTubeři to jsem viděl, to jsem koukal na tuto sérii, tak on už ne. První sérii si myslím, že jsem neviděl. Walking Dead taky ne. 24 hodin, to jsem viděl, tady já nevím, jestli to bude vidět. Nebude, ale to jsem viděl, jo, on to rozdělil do tří dílů. 6 hodin, 7 hodin a 10 hodin. To jsem viděl lidi, já tam vydržel skoro celý stream. The Sims 3. To jsem neviděl. Počkat, já jsem hodně přeskočil. Moje království, to jsem viděl, snad všechny díly. Teď to jsem neviděl. Livestreamy z Minecraftu, myslím, že jsem nějaký viděl, jenom nějaký. Walking Dead jsem neviděl a The Mighty Quest for Epic Layout jsem taky myslím si, že neviděl. Tak podíváme se na informace. Vítám tě na svém YouTube kanále, kde natáčím různá videa, jak z počítačových her, tak i z mého života. Vše, co potřebuješ vědět, se dozvíš zde v informacích. Je mi 26 let, narodil jsem se v Brně, nyní už 6 roky žijí v Praze. A živím se už pouze natáčením videí na YouTube. V letě 2012 jsem si odskočil na 9 týdnů od vašich TV prostřednictví reality show Farma.
Jo, do vašich TV prostřednictvím Show Pharma. Možná proto jsem vám trochu povědomý. Obchodní nabídky posílejte prosím na spolupráce zavináč bluemic.cz. Adrese pro balíčky, tady máte tu jeho adresu, Jirka Kara, PO Box 12, Praha 330 00, a to je všechno. Obchodní záležitosti, co to je? Nejsem robot, potvrdíme, že nejsme robot. Spolupráce zavináč bluemic.cz, jasně. Odkazy, můj kruto přísný web, Twitter, Twitch, Facebook, Instagram, Google+, tak se podíváme na web. www.jirkakral.cz, web máte v popisku videa, nebo budete mít během dneška ještě. Jo, je to aktivní, tady máte to spy party. Tak tady to je asi úplně všechno, jako. Obchod, trička, náramky, čepice, komiks, samolepky, videa, jo, tady jich má. A iSketch taky natáčel, zase kdo natáčí. Oficiální nálepky na zeď s logem Jirka Král, zde. Asi ne, na zeď nechci Jirku. I když bylo by to dobrý, jo, ale jako nechci jakože na zeď Jirku, dokud mám čistou tu, protože já většinou, když bych tu zeď měl polepenou, tak bych nevěděl, co dělat, protože jakože, víte co. By se mi to třeba přestalo líbit, chtěl bych to na jiný místo, bylo by to v Frčicích. Takže tady máte Jirky vlogy všechny, gaming videa, takže na Jirky Krále stránce se z toho dozvíte stejně jako na YouTube, možná i víc, fanfary, YouFest. Chci být první, to nevím co je, to se na to ještě podíváme teda. Jo, e-mail, asi jakože, chceš být vždy první, kdo se rozdí o mé novém videu, chystám projekto fotce, zarysu e-mail a ty nejdůležitější noviny, ty už ti neutečou. OK, jasně, přidat odběr, chápu, to je na to, na YouTube, to mám už. Tak nic. Tak jo. Jak dlouho natáčím, se mrknu. OK. Natáčím 8 minut. Já si myslím, že by to stačilo pro toto video. Pokud se vám líbí toto video a tato série hlavně, můžete ji podpořit lajkem, odběrem či nějakým pěkným komentářem. Tak jo, já už to nebudu protahovat, přeji vám krásný zbytek dne a zatím se mějte pěkně. Ahoj. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.